Má pro tebe hádanku. Potrava pro Ježibabu na 7. Tak to náhodou vím. Jeníček. Jojo, jeníček. Vykrmený perlička. Ale nechceš tím říct, že... Tak to přesně chci. Děti z 5. B vám předvedou dramatizaci známé pohádky Pereňková chaloupka. Yeah.
není špatný nápad. Já jim dám perníček a perníček a perníček. A oni budou kino a kino. Mňam, mňam. Už se těší. Bude hodně. Dětičky moje, zlatíčka moje, pojďte si říkat se dnášky, perníky vás pohostí. Sladkosti vám dopřeju, modré z nebe vám snesu. A kdo snese mě ze střechy? Honka, neumí sled ze střechy. Honka, neumí sled ze střechy. Umím, abyste věděli, já půjdu babice na návštěvu a vás to nenechám. Je fajn, Halzíčka, je fajn. A co vy, chlapečkové, půjdete taky na návštěvu? Proč bychom nešli, když se nebojí Marenka, nebojíme se ani my. Podívejte, už jdeme. To máme radost, velkou radost. Velkou radost to má. Najděte si pochutná, až přiberou trochu více. Podusím je na papice, zakráším je moukou lehce. Ať chutnají hodně přechce, ať chutnají ještě více. Přidám bývat hodně práce, tak si říkám, že je stačí upéct pěkně na pekáči. Jasničku, já už nikdy nechci vidět ani jeden perník, já už nemůžu. Já už taky nemůžu. Já už taky nemůžeme. Ty dnešní děti jsou nějaké divné. Místo toho, aby pořádně jedli perníče a hezky sklouzli, se hledají na ovoce a nějaké vitamíny. Co to je? Jeničku, vy moji sladoucí chlapečkové, ukážte mi svůj prstíček. Já nejsem žádný sladoucí chlapeček. Ani my ne. Tak dobře, chlapečkové moji, zeleninový, vitaminový, brokolicový, cibulový, ukažte mi svůj prstíček. Schovej si to, párátko, když mi s ním propíchneš ruku. Tak dlouho už je krmí a děti jsou pořád jako vyžlata. Ale já už čekat nebudu. Já už mám ohýnek rozdělám, do pece přiloží dřevíčka, šup do pece. Co stále chcete dělat? Pojďte, já se vás jen upeču a sníží. Počkejte tady, já se sejdu nějaké kože. Co budete dělat? Musíme ještě něco vymyslet. Podívejte, dětičky. To je uchatáno a... Dětičky, nasedat mi to prosím.